Já vás vítám, tady je Adam Vojnar, vítejte u dalšího dílu nahrávání Adam Vojnar Podcast. Podívejte se na webovou stránku bohatydikyrealitam.cz, vložte tam svůj e-mail, protože kdo odebírá newsletter, tak obdrží přístup do speciální členské sekce zdarma, kde bude spoustu výukových videí, budou tam nová videa, nové materiály, nějaké soubory ke stažení a podobně. Takže běžte na web bohatydikyrealitam.cz, vložte tam svůj e-mail a odebírejte newsletter. Tak, dneska je market update, neboli podíváme se na novinky z realitního trhu. Podíváme se na Hypo Index, na nemovitosti včera, jestli půjdou nahoru nebo dolů, to by bylo pěkné přesně vědět, ale podíváme se na nějaké predikce, podíváme se na to, co se psalo minulý měsíc o nemovitostech a mrkneme na Hypo Index, na Fincentrum Hypo Index a podíváme se na vývoj hypoték, jak nám pěkně zlevňujou. Mrkneme taky na Český statistický úřad a zaměříme se taky na vývoj cen bytů v České republice. Podíváme se na REAS, na web reas.cz. A nesmíme taky zapomenout samozřejmě na zprávy. To znamená, jak koronavirus proměnil realitní trh. Realitní trh v Česku sílí tlak na efektivitu a flexibilní přístup, jaké budou průměrné ceny za metr čtvereční bytu v roce 2021 a další. Tak, já vás tady vítám ještě jednou všechny a půjdeme teďka pěkně po pořadě. Jako první zpráva Hypoindex.cz, nemovitosti včera budou nejspíše dále trendově zdražovat. Není to nic nového a Hypoindex tady píše, trh s nemovitostmi včera zůstává jako celek nečekaně odolný vůči dopadům probíhající koronavirové situace. Ceny nemovitostí v souhrnu dále rostly i v roce 2020 a v růstu pokračují i letos. Cenový pokles zaznamenali jen jisté segmenty trhu s nájemním bydlením. Kvůli odlivu poptávky zahraničních turistů po krátkodobých pronájmech, zejména loni klesly ceny nájmu na historické minimum v centru v jádru Prahy. Určitým faktorem v pozadí odolnosti nemovitosti trhu je až kriticky nedostačující nabídka nemovitostí, jež nedokáže uspokojit poptávku po nich. Jinými slovy, lidi nemají kam dát peníze, v oběhu je peněz hodně, lidi mají velké hotovosti na účtech a dokonce i splácejí hypotéky. Třeba tak samo jako v České republice se hodně žádá o hypotéky, ale i se splácejí hypotéky, dávají se mimořádné platby. V Británii je to to samé. Tam rekordní počet hypoték nebo sumy, co lidi dluží, tak byl splacený. Jo, teďka se splácí tento rok a i minulý rok. Takže krize, bych řekl, že rozděluje možná společnost a rozděluje ji tím způsobem, že kdo v krizi bude na tom ztrátný a nebude na tom dobře, tak prostě na tom bude ještě hůř díky té krize. Jo, že to umocní to, že člověku, když nebylo moc dobře, třeba měl zaměstnání v gastronomii, v turismu, tak prostě u něho přijde a je na tom hodně špatně. Ale potom tady jsou ti, kteří sedí doma a pobírají mzdu, pobírají třeba 80% jo, svoji mzdy, nebo můžou pracovat z domu jako home office a mají 100% svoje mzdy, a protože nikam nechodí, nikde peníze neutrácí. Takže tito lidé se mají ještě líp. Takže na jedné straně jsou ti, kteří se mají hůř díky krizi, koronakrizi, a potom jsou ti, a těch bude spousty, kteří se mají ještě lépe. Je hodně lidí, kteří mohou normálně pracovat bez omezení a pracují prostě z domu a fungují normálně dále. A tohle vyvíjí velký tlak na ten realitní trh, protože oni nemají kam ty peníze dávat. Kde utratit peníze, do čeho investovat, když všecko je nejisté a akcie Tesly a jiných gigantů technologických šly, nebo v automobilovém průmyslu šly nahoru úplně šíleným tempem a už tomu prostě lidi nevěří, že to nemá kam růst, tak šup ho do nemovitosti. Každá krize sebou nese to, že lidi mají obavy a strach. A obavy a strach, to se úplně nabízí. To vyžaduje totiž to, že lidi chtějí investovat do něčeho jistého. A jistotu vidí v nemovitostech. Ale nejenom v České republice, je to i v zahraničí, je podobný trend, nebo stejný. A je jasné, samozřejmě v jádru Prahy, když se vrátím k této zprávě, tak
ceny pro nájmu šly dolů, protože tam se objevily tisícovky bytů, které byly zaplněné krátkodobým bydlením. To už je stará zpráva samozřejmě, ale pořád omílána dokola, protože turistický ruch se vůbec ještě nespamatoval. Když se podíváme teďka na S-Reality, kolik nemovitostí je celkově v České republice v nabídce, tak zjistíme, že poprvé, co tento, to není index, já to nazývám svůj S-Reality nebo S-Index, jo, ale to není žádný index, prosím vás, podívejte se na web S-Reality.cz a první číslo, které tam uvidíte, tak teď tam je 65 351 aktuálních nabídek realit. Úplně všeho, úplně všude v České republice. Jo? Bez rozlišení. Když jsem to začal tohle číslo sledovat, asi před v létě minulého roku, tak bylo přes 70 tisíc. A rok předtím dokonce kolem 80 tisíc. Jo? Dneska máme 65 351 k dnešnímu dní. Dneska je středa 7.4. A to číslo jde prostě každým dnem klesá. To znamená méně nemovitostí v nabídce, pronájmy, domy, byty, projekty, ostatní komerční pozemky, prostě všechno toho ubývá, ale peněz je pořád hodně, jak jsme si před chvíli řekli. Tak, a to vyvíjí potom samozřejmě tlak na nemovitosti. A lidi jednak splácejí hypotéky a na druhou stranu, když můžou si to dovolit, jsou odvážnější, tak prostě investují do nemovitostí. Pojďme dál. Hypoindex po druhé. Vývoj hypoték a jde o Fincentrum Hypoindex a máme tady průměrnou hypotéku, průměrná úroková sazba u hypoték je k únoru 2021 1,93%. Leden měl 1,94%, prosinec 1,96, 1,98 měsíc předtím 2,02, 2,07, 2,11, jo. Pokud posloucháte tento podcast, podívejte se určitě na YouTube video taky, protože tam sdílím svoji obrazovku a to, o čem mluvím, tak je možné si přečíst, podívat se na grafy, na tabulky a podobně. Takže hypotéky jdou dolů. Na přelomu roku to vypadalo, že sílí právě tlak, že hypotéky půjdou naopak, že půjdou nahoru. Nikdo to samozřejmě nemohl úplně přesně vědět, co se bude dít, jenom tušit. No a oni šli právě dolů a jsou za poslední rok nejníže, možná i za několik let jsou prostě nejníže, co byly, 1,93. Takže kdo předpovídal, že půjdou nahoru, bohužel šli dolů. A před 3/4 rokem byly zhruba 2,3% v průměru, dneska 1,93%, takže ten pokles byl docela markantní. Jdeme dál, podíváme se na REAS. REAS, únor 2021, realitní report. Únor 2021, to není úplně nejnovější zpráva, očekával jsem, že bude březen, ale k tomu nás dělí asi ještě týden, aby přišla nová zpráva. Ale pojďme se podívat na únor. REAS index 50 163 korun za metr čtvereční, průměrná cena bytu za metr čtvereční, vypočítanou ze všech prodaných bytů v České republice za aktuální měsíc, takže za únor 2021. Oproti minulému roku je tam nárůst 8,15%, a to je průměr České republiky, to znamená i dobré lokality, ale i ty špatné. A před rokem byl 46 382 korun za metr čtvereční, takže necelých, no něco málo přes 46 tisíc, dneska je to skoro 50 tisíc za metr čtvereční. Ne, to byl leden 49 700, dneska už jsme přes 50 tisíc, pardon. Opět podívejte se na vývoj cen bytů, protože tady vidíme tu křivku celá Česká republika, že je pěkná, taková pozvolná. A když se podíváme třeba na jiné kraje, tak tady jde vidět, jak nemovitosti v různých krajích, zejména v těch, kde kupní síla je slabší, jak více lítají nahoru a dolů. Já se tady podívám teďka třeba na Ústecký kraj pro srovnání. A tady jde vidět, že v Ústeckém kraji cena bytu šla dolů na 17 000 z 18 600, měsíc předtím 17 700, předtím 17 300,
předtím 16 800, takže za poslední 4 měsíce je levnější, nejlevnější za 4 měsíce cena bytu v Ústeckém kraji. To je jenom tak pro srovnání. Určitě si proklikejte webem reas.cz, doporučuji, mrkněte na to. Počet všech prodaných bytů v České republice za minulý měsíc klesl o 17%. Oproti minulému roku klesl o 15%. Tady jde vidět, že prostě nemovitosti se prodávají míň a míň, hlavně teda tady to táhnou byty, to je statistika vlastně jenom bytů. Ale je to vidět i na S-realitách, ten můj S-index, S-reality index, kde je pouze přes 65 tisíc nemovitostí celkově všech možných. A byl tam i přes 70 tisíc minulý rok. Tak, celková hodnota prodaných bytů šla taky dolů. To nás samozřejmě nepřekvapuje. Díky těmto tlakům vidíme, že ceny nemovitostí prostě dolů nejdou, ale drží si tím svoji cenu, ale naopak, nejenom to teda, ale naopak rostou, protože taky musíme zvážit to, kam s penězi. A pokud není kam peníze dát, tak prostě ceny nemovitostí půjdou nahoru. Tak, to je všecko. Děkuji za sledování tohoto podcastu, tohoto dílu Market Update, novinky v realitách. A tyto novinky se vysílají každý měsíc jednou měsíčně. První čtvrtek v měsíci jsou živé otázky odpovědi, potom jsou novinky, potom jsou fundamenty investování, pak nějaký rozhovor a pak se to znovu celé opakuje znovu. Běžte na web bohatydikyrealitam.cz, vložte tam svůj e-mail, odebírejte newsletter a získáte potom, budete jako první vědět o pozvánce do úplně nové členské sekce, která je zdarma. Díky moc, mějte fajn zbytek týdne a buďte bohatí, mějte reality. Buďte bohatí díky realitám.